Krásný dobrý den, vážení přátelé. Švermov je okrajová čtvrť na severu města Kladna v údolí Týneckého potoka. V roce 1968 byl Švermov povýšen na město a od roku 1980 je součástí Kladna. A právě zde mám pro vás novinku v mé nabídce. Jedná se o prodej domu se 4 bytovými jednotkami. Součástí domu je pak zahrada o velikosti 761 metrů čtverečních. Pojďme se na to společně podívat. Ve zvýšeném patře naleznete společnou chodbu pro dva byty. První byt o dispozici 2+1 s plochou 53 metrů čtverečních a sprchovým koutem. Druhý byt o dispozici 1+1 s plochou 30 metrů čtverečních. Ve druhém patře naleznete byt 1+1 o podlahové ploše 32 metrů čtverečních a poslední byt 2+1 o výměře 35 metrů čtverečních. Ve všech bytech zajišťuje ohřev vody elektrický boiler. Dům je vytápěn plynovým kotlem. Celý dům je podsklepen plochou 67 metrů čtverečních. Podle územního plánu spadá zahrada do zastavitelné oblasti. Zaujala vás tato nabídka? Neváhejte mě kontaktovat. Jmenuji se Václav Kučera, jsem realitní makléř a zvu vás na prohlídku zmíněného domu.